V městské části Praha 1 proběhl už 12. ročník oblíbené akce pro děti i dospělé Petrské hudební léto, kterou Jednička už tradičně podporuje. Oslava zakončení léta trvá vždycky od 16 do 20 hodin, přičemž od 16 do 17 hodin máme divadýlko. No tohle, já asi do toho neskočím a budu plávat. Potom navazuje hudba od 18 hodin do 20 hodin. Akce je určená pro všechny, jak pro ty nejmenší, tak pro střední generaci i pro ty věkově nejzralejší. Původně to byla jenom hudba, teď je to spíš jako pro celou rodinu. Je tady nějaká výtvarka pro děti malý. Teď se tady tuhle dobu připravuje pohádka, takže bude studio Dam-Dam dělat, hrát pohádku a pak bude skupina Ve stanici nelze, která vlastně bude dělat to petrský hudební léto jako tu hudbu. My v podstatě jsme se letos rozhodli, že se vrátíme tady k tomuto petrskému létu s ohledem na to, že jsme letos v Praze 1 nerealizovali v červnu spolkový den, který se většinou koná na druhé straně řeky, na Kampě, na Malé Straně, a pro letošek jsme upřednostnili Nové a Staré Město. Tak já věřím tomu, že nám jako hosté přijdou právě naši spolupčané z Prahy 1 právě z té druhé strany řeky a příští rok se zase vrátíme za spolkovým dnem na Malou Stranu. Organizátoři se každoročně snaží, aby na Petrském hudebním létu vystupovaly jiné kapely a hrály se také jiné pohádky. Pořadatelem akce je městská část Praha 1 a garantem je vždy nějaký spolek z Prahy 1. V rámci tohoto dne to byl spolek výtvarníků Karlova mostu. Petrské hudební léto tvoří celkem 3/4 odpoledne a večery. Další akce bude následovat ve čtvrtek 5. září a nakonec vyvrcholí 12. září, kdy se touto akcí s létem rozloučíme. Akce na Praze 1 tím ale ani zdaleka nekončí. Zajímavý kulturní program bude bezesporu také na podzim a v zimě. Ondřej Švec, Televize Praha.